vzdám dnešní videa a dneska jsme se zpátky u nového videa. Dneska tady hrajeme Brawl Stars, neboli bojové hvězdy, nebo hvězdné boje, nějak tak. Jo, hvězdné, ne, bojové hvězdy. Takže hrajeme solo a jdeme na to. Fakt se omlouvám, že nevyšlo dlouho video, ale já jsem měl nový internet, tak jsem na to musel dělat. Jak tady jsem. Takže jsem na to musel dělat, takže jsem moc nenatáčel. Tam ho někdo je. A my hrajeme s Edgarem. Někdo má taky Edgara. No, musíme si dávat pozor. Kámo. Cože? Okay. Já si dám 8-bita. Dáme... Ne, to ne, to... Nebo jo. Tak. A určitě můžete zanechat like, odběr, kdybyste chtěli. A jdeme hrát. Takže... No, je úplně pohoda, takže... My si většinou se... Spawnujte. Tam. Dobrý, pohoda. Pohoda a klídek. Tamhle další. Zvolíme na pohodu. Půjdeme pohoda. Tamhle je další. Dopočíš tamhle. Jo, tady ještě toho zabijeme. A budu mít snad na hit. No, ne na hit. To zase ne. Tak, jak se mi to načte. Zabije. No, asi. No, oni tady aj útočí na nás. Počkej, ty malinký. To je na pohodu. Tak. Pohoda. A určitě můžete se nechat tady na streamu. Pardon, že jsem říkal, že to video, ale pardon, stream. Nějak jsem přišel na to, že už můžu nějak streamovat přesně co na YouTube. A nemusím Mortise a dáme si to Brawl. Tak, jdeme na to. OK. Už
Jak zajímavý byl, ne? A tady všechny posekám. Že jsem mrtvý, ale to je jedno. Jsem zabil akorát. Ne, gól nám dal. Yes, máme gól, poslední kolo, kdo vyhraje. Musíme zabít, ale já se zase dobiju moc. Cipnul. No jasně, musel jsem umřít. Prohráli jsme. Teda jo. No. Takže ještě si půjdeme zahrát. Tohle. Si teda dám Edgara, protože tenhle Edgar je docela dobrý na malý mapy. Docela na malý mapy. A jdeme na to. Players. Jest. No. Doufám, že máme nějaký dobrý. Okay. Jinak ranket mám na bronzovou na 3. Protože já jsem vyskočil, že jsem dostal ban na tu hru, takže pár. Třeba by se mě nabili abilitka, ale ty nám tady nepůjdeš tudyma jako kamaráde. Tak, super. Tam si skočím. Skočím na ten... Aha, já jsem nemůžu. Ne. Kamera ne. Kamera ne. Super. Ne, ono to vybuchlo. Já jsem zapomněl, že to tam je. Pohoda. Klídek. Teď mi to strašně seká. A strašně mi prohrajem. Já nechci. Strašně dobře dostat. To jsou za místa. Ach jo, škoda.
uspět, nechci čekat, jak se počám na ten ranket. Já mám pořád ban, 47 minut a 2 hodiny, ach jo. Máme shutdown, nějaký speciální, co je toto? Zkusím, co to bude. Třeba to bude nějaký, no už. Takže jdeme na to. Tomzak to máme vyhraný. My máme vlastně dva Edgary v našem týmu. Já je mám zabít, nebo co mám dělat? To nepochopil. Co mám dělat? A já mám málo života. Proč jsem si neuskočil? Au. Jako, já nechápu, když potřebuji tu abilitku použít jakoby takové rychle. Tak mi to prostě nefunguje. Jo, vyhráli jsme. Teda myslím aspoň. Jo, vyhráli. Epic. OK, kdo hraje? Gwen. Takže tohle je asi dnešního videa konec. A čau.